Točím prostě maminku, která má dvě dcery velmi podnikavý, no a ta maminka se s tím musí nějak smířit, protože holky vlastně tím podnikáním hodně pomůžou. Takže točím takovou free ženu a celý je to tady takový punkový, což mě vlastně docela baví, i to natáčení je punkový. Myslím, jakoby v tom zákulisním systému, ale já myslím, že to právě k tomu patří, aby to bylo takový jako přirozený. Moje postava matky je taková jako hippies, prostě žena, která vlastně nemá s ničím problém. Má teda jeden problém, ale ten není v její mentalitě, ale prostě ten je finančního rázu. No a tak ona je taková bezprostřední, že prostě tak co, když vidí mladý v posteli, no tak a ona nemá zrovna kde pohodlně spát, no tak se k ní klidně lehne. Tam není žádný problém, že jo, protože co, ona nemá vlastně žádný předsudky. A tak co bych tak ještě k ní řekla, jako hraje se mi dobře. Ten projekt tematizuje vlastně možnost, v dnešní době možnost rychlého výdělku. Ale je to vlastně trošku zavádějící, protože rychlý výdělek může být i návykový. A teď je otázka, do jaké míry ty moje dcery, které se tím rychlým výdělkem zabývají, čili to asi můžu prozradit, prostitucí, nebo vlastně, či, jak se to řekne, činnost bordelu. jsou prostě, mají takový zvláštní, poskytují zvláštní erotické služby. Tak do jaké míry to tyhle vlastně původně slušné morální dívky, vysokoškolačky, do jaké míry je to poznamená ta možnost rychle si vydělat peníze a vlastně i možná je to třeba začne bavit, jestli jsou schopni se pak vrátit zpátky na začátek, nebo na vrátit zpátky na svoji cestu životní, jakou si předtím, než začali tuhle práci vykonávat, jakou si prostě určili. To je otázka, no. Já nikoho nesoudím. Já si myslím, že tenhle druh obživy tady byl odjak živa a prostě patří to vlastně taky k životu. A nevím, proč ne, no. Já to naštěstí nemusím řešit, moje dcera je vědkyně a bioložka, ale já si myslím, že i já jako člověk jsem hodně jako benevolentní a prostě jenom bych se bála, aby byla v bezpečí a aby byla v rámci nějakých i hygienických pravidel a jestli se dá použít morálních, aby prostě mělo to její podnikání nějaký řád a hlavně, aby byla prostě v bezpečí, no tak co bych s tím mohla dělat, no tak je to práce jako každá jiná.